Školáci z Prahy 1 si užívají konec školního roku na akcích mimo lavice. Kromě sportování pro ně radnice připravila i divadelní představení. Dnes se sešly děti z mateřských škol a z prvního stupně všech základních škol, které jsou na Praze 1. A právě divadelním představením Lakomá barka jim chceme vlastně poděkovat, že byli hodné děti, vzorní žáci a zároveň poděkovat pedagogům za jejich práci pro městskou část Praha 1. Závěrečnou akcí pro děti bude zábavné odpoledne na dětském hřišti na Františku. To vyvrcholí pro ty starší večerní diskotékou. Pozvání přijal finalista, dalo by se říct superstar, Jan Bendík, což si myslím, že by mohlo být pro děti zajímavé. Děti čeká na Františku taky vystoupení tanečníků, bubeníků nebo prezentace bojového umění.